Posílám, abyste šli k ním domů a pomlouvali. Abyste rozebírali církve. Abyste rozebírali bratry a sestry. Já vás posílám, abyste s nima seděli a ptali se, jaké mají problémy. A když tak, modlete se za ty problémy. Amen. Sláva Bohu. Takže toto je taková důležitá věc, modlitby. Ve středu děláme skupinku domácí. Kde bude domácí skupinka? U Renky. Takže Renka zvedla ruku, tak uděláme o 5 hodin domácí skupinku. Ne modlitby, ale domácí skupinku. Takže domácí skupinka bude. Takže v úterý modlitby, tam na těch místech, jak jsem řekl, domácí skupinka bude ve středu. A v sobotu bude služba. Tady. Amen. Sláva Bohu. Tak. Budeme? Máš otevřené dneska srdce? A všechno v pořádku? Amen. Víte, že Bible říká, že když přicházíme k němu, tak naše srdce musí být čisté. Amen. Takže věř, že Bůh dneska má pro tebe připravené slovo. Věř, že Bůh dneska bude jednat. Amen. Věř, že Pán dneska promluví do tvého srdce a přinese ti takové požehnání. Amen. Sláva Bohu. Já jsem tak požádal i bratra Romana, aby se tak trošku připravil. Takže budeme sloužit oba dneska. Tak já bych chtěl pozvat teď, aby sloužil Božím slovem. Amen. Haleluja, sláva Pánu. Haleluja, jsi v očekávání? Jsi v očekávání? Haleluja. Takže jestli jsi v očekávání, tak dnes přijmeš do svého srdce. Amen. Haleluja. Já bych chtěl dát jenom takový oznámení ještě, že všichni na tomto místě jsme si rovni. Amen. A nikdo není víc ani míň. A všichni jsme důležití pro Pána. A každý na tomto místě jsme důležití pro tělo Kristovo. Amen. Jsi důležitý. Možná si cítíš, že nejsi, ale já ti chci říct, že jsi, že Pán tě potřebuje a proto si tě povolal. Amen. Všichni jsme si rovni. Haleluja. Já děkuju za tu milost, že tady můžu dnes sloužit, protože je to milost. A i když sloužím, sláva Pánu, děkuju za to Bohu, tak jak kdyby to bylo poprvé. Haleluja, je to úžasné stát před Bohem a mít před ním bázeň a haleluja, opravdu čekat jenom na ducha, co duch skrze tebe bude dnes promluvat. Amen. Sláva Pánu. A já bych chtěl sloužit dnes o slově, kterým teď procházíme s manželkou a věř mi to, že haleluja. Čím teď procházíme, tak je to docela dost těžké pro nás a víš, řeknu ti, jsem strašně moc rád, že Ježíš Kristus je v mém životě. I když to není jednoduché, i když to opravdu není jednoduché, protože čím víc se zapojíš do služby, tak tím víc přichází tlaky na tebe. Zeptám se, jsi tady na místě, chceš sloužit Bohu? Chceš sloužit? Služba Bohu začíná už jenom to, že se modlíš za služebníky. Už to je tvé služba. Už ty, když sloužíš Bohu, už ty, když jsi služebníkem, když jsi doma, a klečíš před Bohem a modlíš se. Víš, možná ty se doma modlíš a vedle soused povstává. Haleluja, přichází obdarování. Toto je tvá služba. Amen. Víš, když začne sloužit Bohu, tak taky přichází tlaky. Já bych chtěl sloužit o takových prostě zkouškách, který opravdu teď procházíme se svým manželkou a sláva Pánu, že jsme tady na tomto místě. Amen. Já se pomodlím, a to není země, protože já nejsem nic, opravdu bez Pána nejsem nic. A já děkuji Bohu za to, že jsi mě našel a že mi dal milost. Děkuješ Bohu. Jsi vděčný, že ti dal milost? Vážíš si toho, že Bůh je v tvém životě? Protože může přijít den, kdy on tam nemusí být. Co děláme potom? Haleluja. Já se pomodlím, amen. Haleluja. Pojďte pomozte mi. Haleluja, drahocenný Otče svatý, Pane. Já se k tobě modlím, Otče svatý, prosím tě, Pane. Já tě prosím na tomto místě, Otče, aby si převzal, Pane, nad vládu, Pane, nad mými ústy, Pane, nad mým srdcem, Pane. To není ze mne, Pane, ale je to z tebe, Pane. Ať tvá sláva, Pane, Pane, sestoupí, Pane, na toto místo, Otče svatý, Pane. Já ti tak vydávám, Pane, každé srdce, Pane, na tomto místě, Pane, aby bylo otevřeno, Pane, k přijetí, Pane, tvého slova, Pane, které je živé a mocné, Pane. Zdám ti chválu a slávu, Pane, a vyvyšuji tě, Pane, na tomto místě, Pane. Ať ne naše vůle, ale tvá vůle, ať se děje. Ve jménu Ježíše Krista Nazareckého. Amen. Haleluja, sláva Pánu.
Pán je dobrý, amen. Haleluja, on je vždycky dobrý, on je stále věrný, když my jsme nevěrní. Amen, vždycky zůstává věrný. A já bych chtěl, znáte Joba? Lidi, já čtu Joba. Dneska jsem četl Joba a já normálně jsem ve svém duchu cítil, že to, co prožívá Job, tak může to přijít i na nás. Věříš tomu, že to může přijít? Věříš tomu, že Satan má plány, aby tě sundal? Věříš tomu, že má plány? Myslíš, že o tobě neví, podsvětí, že jsi tak na tomto místě? A možná si říkáš, já jsem takový a já mám chyby, ale Bůh tě miluje takový, jaký seš. On nepřišel uzdravit zdravé, ale on přišel pro hříšníky. A jsi na správném místě. A jestli říkáš, ne, já nic nemám ve svém srdci a jsme svatý, tak žeš. Protože Ježíš Kristus je pravda. Všichni, když ke každému, když teď budeme a budeme spolu mluvit a budeme si povídat, najdeme problém, najdeme chybu. Nikdo na tomto místě není dobrý ani čistý. To sám Pán Ježíš Kristus. Amen. Haleluja. A teď ti řeknu jednu věc, že ty jsi středem pozornosti. Haleluja. Ty jsi nové tím terčem. Ty jsi terč. Haleluja. Teď záleží, jestli máš před sebou. Haleluja. To Boží ochranu. Nebo máš ji otevřenou. Asi na střelnici. Amen. Haleluja. Bych chtěl vstoupit do Božího slova. Máme dá se tady něco nalistujeno. Haleluja. Bych chtěl dneska sloužit na téma zkouška, poslušnost před Bohem a o pravdě. Amen. Zkouška je to, co přijde do tvého života, ale taky odejde. Zkouška nikdy nezůstává. Buď na ty zkoušce spadneš, anebo tě posílí a vstaneš. Amen. Poslušnost. Poslušnost Kristu je to, že jsi poslušný všemu, co Bůh od tebe žádá. Seš tam, kde jde o věc tvého Otce, a se děje cokoliv? Seš tam? Seš potřebný? Seš poslušný Božímu slovu? Seš poslušný svému Otci? Víš, já budu doslova, ale já tady v Jobu cítím takovou tu hrdost, jak Hospodin mluví o svém služebníku. Haleluja, myslím, že Bůh o tobě neví. Haleluja, on o tobě ví. Všechno. On ví, kolik máš vlasů, já jich možná moc nemám. Haleluja. Ale on ví každý náš krok tímto světem. On vidí do tvého domu, do tvého srdce. On vidí vše, co je skryto před tímto světem. Před ním to je odhaleno. Amen. Nic před ním neskryješ. Nic. Ale záleží jenom na tobě, jaký seš. Víš, já ti řeknu jednu věc. Možná doma bude padat na tebe všechno. Možná budeš ty největší tísni. Budeš poslušný? Budeš poslušný a řekneš, hej, mě to nezajímá, kdyby tady nespadl barák na mě. Já musím být tam, kde je ověc mého Otce. Musím tam být. A víš, proč o tom kážu? Protože sláva Pánu, že mi bylo dáno tam milost, že jsem v Příbrami a že vedu Příbram. Ale věřte mi, tady moje manželka, to, co my tam sloužíme, my tím procházíme. My tím procházíme. My jsme teď úplně prostě opravdu zkoušení z jedné, z druhé strany, opravdu přicházejí zkoušky do našich životů. A teď otázka. Myslím, že spadnu? Já myslím, že ne. Víš proč? Protože já jsem pevně postavil svůj život na Kristu. Pevně, jsi pevný? Nebo přijde vlna a už nebudu chodit. A já tam nejdu, tam nemusím být, tak jak říkal pastor. Proč bych měl být na modlitbách, když tam není pastor? Ale co když tam máš být? Co když ty svými ústy budeš budovat služebníka v jiném městě? Co když postaneš služebník? To je tvoje Boží práce. Kde máš být? To je ta poslušnost Kristu. To je ta poslušnost. Pravda. Miluješ pravdu? Pravda mě vysvobodila. Pravda mě vysvobodila. Pravda Kristova, která přišla do mého života. Pravda. Přišla, vešla, zlomila, vyčistila, uklidila. Amen. Amen. Přijímáš pravdu? Protože víš, ona jedna věc říct amen a druhá věc dělat něco pro to.
Protože pravda, která přijde, nebo když ty jednáš v pravdě, nás přichází osvobození na tvůj život, na tvé srdce, na tvůj mysl. Amen. Haleluja, sláva Pánu. Bůh je dobrý. Amen. Haleluja. Pojďte se mnou do Joba, 1. kapitola a šli bychom do, haleluja, do 8. verše. Protože Job je opravdu pro mě dobře četl celého Joba. Sláva Pánu. Tak víme, o co se tam jedná. Víme, jaký Job, víš, možná bychom mohli dnešní čas dát opravdu jenom Jobovi, protože Job byl opravdu věrný a milující. A my víme, co se stalo. Ale pojďme, budeme číst. Haleluja. Hospodin se Satana zeptal, zdali pak si všiml mého služebníka Joba. Nemá na zemi sobě rovného. Je to muž bez úhoní a přímý. Bojí se Boha a vystříhá se zlého. Satan však Hospodinu odpověděl. Což pak se Job bojí? Bojí Boha bezdůvodně. Vždyť si ho ze všech stran ohradil, rovněž jeho dům a všechno, co má. Dílu jeho rukou žehnáš a jeho stáda se na zemi rozmnohá. Ale jen stáhni ruku a zasáhni všechno, co má. A hned ti bude do očí zlořečit. Hospodin na to Satanovi odvětil. Nuže měj si moc nade vším, co mu patří. Pouze na něho ruku nevztahuj. A Satan od Hospodina odešel. Lidi, toto je moc silné. A víte proč? Protože jako jsme my, boží služebníci, tak já věřím, že jsou i služebníci z toho špatného. Amen? Protože když se vrátíme do prvního, myslím, že to je 6. verš, tak tam se píše, nastal pak den, kdy přišli synové boží, aby předstoupili před Hospodina. Přišel mezi ně i Satan. Takže umí si představit, že tam stáli synové boží a nás přichází někdo, kdo tam vůbec nemá co dělat a kde je poražen. Proč? Protože Ježíš Kristus o tobě ví. On o tobě ví. On se ptá Satana při svých cestách, jestli potkal tebe. Amen. A teď se tě zeptám, když přijde cokoliv do tvého života, stojíš? Stojíš pevně? Amen. Protože já ti řeknu takhle, jsou tady síly, ale je tady někdo, kdo ví o tvých slabinách. Amen. A možná na ty slabiny přijde udělat pich. Potom padáme, potom nejsme tam, kde bychom měli být. Satan je ten, který má touhu tě sundat. A víš, já věřím, že všichni na tomto místě jsme boží nádoby. Haleluja, Bůh si tě vyvolil. Jsi důležitý. A víš proč? Protože každá nádoba má svůj smysl pro to, čemu si povolal. Amen? Přece si nekoupil skleničku a nebudu do ní loupat brambory. Je to tak? Ta sklenička je proto, aby se do ní vylévalo. Ty jsi ta nádoba, aby duch Boží a živá voda byla vylita do tebe. Amen? Haleluja. A když přijde Satan, předstoupí před Hospodina a chce tě pokusit, narazí a tvrdě, protože Ježíš Kristus je skála. On je ten hrad nedobytný, ta tvrdá skála, která je v tobě. Víš, to, co je v tobě, je silnější jak tento svět. Víš, ono to někdy bolí. Někdy to je takové. Někdy to je takové. A víš, já ti řeknu jednu věc. Že musíš dělat kroky, které tě povedou ke slávě Boží. Amen. Protože víš, Bůh nechce, aby jsi stál na jednom místě. Jestli chceš stále stát na jednom místě a stále si jenom povídat o těch hezkých věcech, tak ti říkám, že je čas, aby si začal chodit. Amen. Aby si se pustil chodítka, pustil si se věci a začal sám kráčet tímto světem. Amen. Takže já věřím, že všichni jste použitelní tam na tomto místě pro Pána. A víš, a já ti řeknu takhle, Satan nemá žádnou moc, ono to může přijít. A teď záleží na tobě. Jak jsi pevný. Jak jsi pevný v těchto z těch chvíli, kdy to na tebe přijde. Protože tady je moje manželka, ona ví, čím teď procházíme. Ona to ví. A víš, ale já zase vím jednu věc. Že on je poražen a on že nemá žádnou moc. A víš, Ježíš Kristus řekl,
já se ti nikdy nezřeknu. Nikdy se tě nezřekne. A půjdu s tebou kamkoliv půjdeš ty. On tě miluje, sestro a bratře. A když se stane cokoliv, a i když cokoliv v těch špatných chvílích třeba vyzná svými ústy a bude to i něco špatného, Ježíš tě miluje. A už tě je odpuštěno. Víš, protože první, co v takových chvílích přichází, je první tvá přirozenost. Amen. A víš, je dobré, aby přirozenost vycházela najevo. Amen. A víš proč? Protože naraz přichází Duch Boží. Naraz přichází Duch Boží, naraz Duch Svatý je tady proto, aby tě uvedl do veškeré pravdy. Naraz ta tvá přirozenost je ukázána v pravdě. Ty naraz o ní víš. Naraz o ní víš, o které jsi nevěděl. Je tak? Někdy stojím a říkám si, haleluja, slava Pánu, teď je to dobrý. A naraz to přijde. Naraz se objeví ta tvoje přirozenost, ta skrytá přirozenost. Naraz je odhalena a ty o ní víš. Slava Pánu. Víš? Já děkuji za každou zkoušku, která přichází do mého života. Víš proč? Protože ďábel je víc a víc poražený a já jdu víc a víc dopředu. A jestli jsem povolaný proto, aby jsem sloužil Kristu, tak on nemá žádnou moc. Nemá žádnou moc. A může tlačit na moji manželku, a může tlačit do mého manželství, a může přinášet mezi nás hádky. Ale já, i když jsem takový, jaký jsem, tak já vím, že Ježíš Kristus má s námi plány. A víš, a když už něco se snaží, tak on je poražen. A víš proč? Protože já svou manželku miluju a děkuju Bohu za ní, že ji mám. Miluješ svou manželku? Víš, já ti řeknu jednu věc. Řeknu ti jednu věc. Tam, kde je silná láska ke Kristu, tak potom je láska i k bližnému. A víš, a já ti řeknu takhle, ďábel možná přijde, ďábel možná bude snažit se něco dělat. Bude se snažit dělat. Ale ty, haleluja, dáš ten dar, který ti dal Pán. Amen. Máš ty dary? Haleluja. Amen. Haleluja. Víš, potom může zkoušet ďábel, co chce, všelijaký tahy. Může zkoušet, co chce. Víš, Ježíš Kristus zemřel proto, aby Satana odzbrojil a porazil. Odzbrojil znamená co? Že on nemá žádný zbraně. Ale ty máš zbraně. Ty máš dvousečný meč, ty máš boty evangelia, přilbu spasení. Haleluja, ty máš ty všechny dary, které ti Ježíš Kristus vydobil na kříži. A v těchto chvílích je potřeba je používat. Amen. V těchto chvílích, haleluja, haleluja, sláva Pánu, v těchto chvílích je potřeba vyjmout ty dary, které máš. A víš, já ti řeknu takhle. Řeknu ti jednu věc. Opravdu teď, čím si procházíme. A to není, věřte mi lidi, že to není jeden den, ale to je každý druhý den, každý se něco děje. Po každý se něco děje. A je to čím dál tím silnější. Silnější. A řeknu ti vždycky, sláva Pánu, že se objeví první ta přirozenost. A že naraz tu přirozeností, kterou máš ze světa, kterou jsi si přines, ty naraz můžeš bojovat. Proč? Protože Duch Svatý ti zjevil v pravdě. Amen. Když si říkáš, haleluja, Pane, miluji tě, naraz přichází zkouška. A ty naraz řekneš něco, nebo uděláš něco, co by si nikdy neřekl, kdyby si byl naplněn Kristem. Amen. Amen. Ale neboj se. Ani nebuď z toho smutný, že si něco takového řekl. Ale raduj se. Raduj se. Víš, proč se raduj? Protože něco zase špatného vychází ven. Amen. A víš, když vychází něco ven, tak taky musí nás něco přijít dovnitř. Amen. Z trůnu Božího vychází živá voda do tvého života. A když vyjde něco špatného, haleluja, Pane, tak teď vylejvej ty na mě. Amen. Amen. Haleluja. Sláva Pánu. Víš, všichni na tomto místě máme svobodné rozhodnutí. Ty řekneš, jaké? Takové, že teď se může na tomto místě rozhodnout svobodně, jak začneš stavět svůj dům. Amen. Protože musíš stát na pevných základech. A víš proč?
Protože služebnictvo, když začne vycházet ven, začne konat plány Boží, naraz je středem pozornosti, naraz přichází útoky. Ty musíš stát pevně. Musíš stát pevně. Víš, možná 1, 2 dny, možná jeden den, co to se děje? Ale víš, naraz, haleluja, hej, já to takhle nemůžu nechat. To takhle neexistuje tady, víš, a naraz něco sobě lámeš a naraz přichází za svou manželkou a i když víš, že ona se na tebe zlobí a víš moc dobře, že to není ona, ale že to je někdo jiný, který chce přinést něco špatného, naraz se pokoříš a řekneš, lásko, miluji tě. A když mi řekne, nevtírej se. A když mi řekne, nevtírej se, tak já se stejně vtírám. Proč? Protože chci zlomit plány satanovi. Haleluja! Chci zlomit. Nic nemá moc. Nic. Víš proč? Já jsem dneska měl být tady. A já mám být tam, kde je ověc mého otce. Haleluja! A víš, a jestli přijde něco do tvého života v tu chvíli, kdy ty máš tam být, a ty tam nejsi, a propadneš jeho plánu, naraz už nejsi vítěz, ale poražen. Ale ty jsi dědič Božího trůnu. Haleluja. Váží si toho dědictví. Jo, haleluja. Jsi dědič Božího trůnu. Boží trůn, kde sedí sám král Ježíš Kristus na tom trůnu, tak ty jsi dědic toho trůnu. Amen. Tak se chovej jako dědic. Amen. Amen. Haleluja, já chci dědit. Haleluja, sláva Pánu. Sláva Pánu. Haleluja. Víš, a já bych chtěl mluvit dál o té pravdě. My jsme se posunuli k té pravdě. Haleluja. Haleluja. Já bych chtěl jít k té pravdě. A víš, pravda pro mě je velký příběh. Je velký příběh, který opravdu miluji ten příběh a je to Jan 4:15. Amen. Ten příběh je moc pro mě požehnaný. Amen. Pojďme, nalistujme si. Jan 4:15. Protože tam vyjde pravda a přímo skrze Ježíše Krista. Ježíš Kristus moc dobře ví o tobě všechno, ale on se tě zeptá. Haleluja. On se tě zeptá. Haleluja. My víme, já to takhle zkrátím, jo, protože já fakt nemám tolik toho času. Je to příběh o samarské ženě, která vycházela vždy odpoledne k vodě, protože nemohla vycházet přes den, tak víme ten příběh. Na nás přichází ke studně, kde sedí sám Pán Ježíš Kristus a kdy jí nabízí živou vodu. Amen. Ale pozor, tam přichází ještě něco jiného. Tam přichází ještě něco jiného. A pojďme budeme číst. Haleluja. Od 15. verše, jo? Haleluja. Ta žena mu řekla, Pane, dej mi té vody, abych už nežíznila a nemusela už sem chodit pro vodu. Ježíš jí řekl, haleluja, jdi a zavolej muže a přijď sem. Žena odpověděla, nemám muže. Na to jí Ježíš řekl, správně si odpověděla, že nemáš muže. Vždyť jsi měla 5 mužů a ten, kterého máš nyní, není tvůj muž. To jsi řekla pravdu. Haleluja. Víš, já ti řekl takhle. On, sám Pán, myslíš, že neví? On ví. On moc dobře věděl o té samarské ženě, že ona je cizoložnice, že ona má více mužů a že žije ve smilstvu. Ale naraz přichází zkouška. Naraz Ježíš Kristus zkouší její ústa, její srdce. Co z ní vyjde? Jdi a přijď svého muže. Amen. Ale víš, samarská žena měla v sobě pravdu. A naraz řekla, ne, nemám muže. Nemám muže. Víš, pravda tě vysvobodí. A víš, já ti řekl takhle, ústa, které lžou, se protiví Bohu. Amen? A víš, já ti chci dát jedno svědectví, protože jsem měl požehnané svědectví v úterý. V úterý jsem přijel do autoservisu a sedl ke mně majitel toho autoservisu a nějak jsme spolu prozkoumovali tachograf na autě a řekl mi, hele, přijede 12 hodin. Říkám, dobře, zavřel dveře v nákladáku, já jsem odjel a teď asi po 5 minutách koukám peníženka vedle mě. První reakce, jo, to jsem ještě nevěděl, kolik tam je.
Tak jsem otevřel tu peněženku, opravdu lidi, já jsem ji otevřel. Já jsem ty nevzal do ruky ty peníze. Možná tam bylo 40, možná tam bylo víc, nevím, jestli viděl jsem 1000, 2000, jestli tam byly 5000, možná 50 000 lidí. Já jsem utrácel během té cesty. Jo, dobré, jo. A vem si to, nejsem na tom teď finančně dobře. Pán ví, že jsem udělal krok pro Pána, sláva Pánu, že jsem to dal pryč a nejsme na tom teď finančně dobře, protože jsem 2 měsíce nebyl v práci a opravdu, víš, já jsem normálně to cítil, že to bylo připraveno. A teď naraz úplně, říkám, půjdeme na dovolenou, oblíkneme se, budeme peníze, víš, přirozenost a naraz, duch ve mně. Ty si to chceš nechat? A ty budeš takhle sloužit? Já. Ty budeš takhle sloužit? Lidi, naraz, jak jsem si rád ne, já to musím vrátit. Já to musím vrátit. Naraz úplně já to musím vrátit, ale pozor, a zase. Ale mohl by mi něco dát. Když mi to vrátí, víš? A úplně mohl by mi něco dát. Říkám, ty tak dobrý, tak přijel jsem zpátky po servisu. Říkám, prosím vás, nechal jste mě peněženku. A on, jo fakt, jo, tak mi dejte. Tak já mu ji podal úplně všechno, ani jsem to nehrál. A úplně v očekávání. Jo, dobrý, no. A on, jo, díky chlape, díky moc, mějte se na sklep. Já můžu se vstát. Říkám, opravdu se mi hodilo aspoň 1000. Doma jsem neměl, nemám peníze, nebo jsem neměl v tu chvíli peníze, tak říkám, aspoň 1000. Dobrý, mějte se na sklep, já tam zůstal stát. Naraz úplně, ty jo, proč jsem to dával? Naraz, proč jsem to dával, ty jo, normálně, ty jo. A naraz úplně slovo ke mně. Já ti dám víc, jo. Já ti dám víc, hej, na mě přišel takový pokoj Boží v tu chvíli, takový pokoj, že úplně jsem odcházel, říkám, haleluja, Pán může mi, děkuji ti Bože, že jsem to vrátil. Požehnané to bylo, požehnané, pak jsem přišel domů a víš, rozhlídneš se a víš, ne, vidíš, ne. Ještě ona mi říká asi, nevím, jestli bych říkala, tak jak? Říkám, teď jsem neviděl, jestli to mám říct, nebo to nemám říct, ale víš, děkuju za to, že to přišlo. Že to přišlo. A teď bych chtěl na další svědectví. Měl jsem teď problémy se zubama, trhali mi zuba, nějak se mi tam dostalo nějaký zánět nebo něco takového. Měl jsem nateklou tvář a fakt jsem si prožil hodně za ten týden a fakt jsem šel zpátky, protože mi ten potok nějak neopadával. A ona mi říká, budeme muset řezat. Tak mi dala injekci a prostě jak jsem to měl oteklý, tak mi ta injekce nepůsobila. A fakt opravdu jsem byl na tom křesle a úplně a ona moje doktorka ví, že prostě, že miluji Pána, že miluji Ježíše Krista, já jsem jí potom říkal. No a když začala mi fakt řezat, tak fakt to bolelo a jsem začal volat Pána. Pak jsem začal volat Pána úplně a když už jsem stával potom z lůžka, bylo po všem, tak ona mi říká v tu chvíli, kde jste měl Pána? V těle bolestech. A teď si já úplně tomu ani nemohu mluvit, ani se jí nemohu reagovat. Já jsem fakt opravdu odešel. Já jsem to měl v srdci. A říkám, tyjo, v duchu, víš, úplně, ani mluvit nemůžeš. Prostě opravdu, já jsem normálně nemohl ani křičet, nic prostě. Ale prostě fakt, víš, děkuji Bohu, víš za co, že on je dobrý. A víš proč? Že naraz přišel na mě pokoj Boží a naraz mi to začalo padat dolů a začala opadávat bolest a víš, někdy Bůh nemůže za to, za co můžeme my. Sami. Mě to bolel ten zub a já jsem byl brufený a bál jsem se jich zubaři a víš, někdy my jsme chtěli svádět všechno na Pána. Amen. Haleluja. Ale víš, Pán je Pán Pánů, Král Králů. Haleluja. Víš, já děkuji za to, že děkuji za můj manželku, že mě masírovala a mluvila se v jazycích za mě. Sláva Pánu, že mi fakt a opravdu sláva Pánu, spadlo to a haleluja. Víš, možná ona byla ta nádoba, která skrze ní Pán jednal, skrze ní ruce. Haleluja, sláva Pánu. Já bych chtěl dát ještě další takový svědectví, protože opravdu teď procházím něčím. Včera, taky požehnaný, včera do Příbramy, tak i doma, takhle to nějak tak říkám, jedu. Pak ještě jsem přijel, potom jsem měl do Komutova, tam taky něco.
naraz úplně prostě cesta přede mnou do Příbramy 150 km sám v autě, teplo, a naraz prostě nejezdí tam a tady to prostě úplně tlaky přicházejí na mě tlaky, ale víš, něco ve mně. Haleluja, ne, to musíš být. Víš, úplně sám v autě 30 stupňů, ještě na té poměru 34, teď klimatizace nejde, teď košili kravatu na sobě, ty, to požehnaný jsem z toho byl, ale víš, řeknu ti jednu věc, buď poslušný. Tomu, který je v tobě. Amen. Amen, protože když budeme poslušní své přirozenosti, nenaplníme tu Boží vůli, kterou jsme měli naplnit. Amen. Víš, někdy se ti nebude chtít, někdy budou přicházet věci, které tě budou odstraňovat od toho, aby si nešel. Ale já ti žehnám v jménu Ježíše Krista, aby si se nenechal ničím a nikým zastavit. Opravdu nikým a ničím. Víš, já jsem pak za to i děkoval Bohu. A když potom jsem opravdu začal plakat v autě a prosit Pána, aby mi odpustíš za ten postoj. A naraz přišla na mě taková bázeň a já v koloně a úplně haleluja! A on stál vedle mě nějaký chlápek v autě a já tam úplně oslavoval Pána, skákal tam, radost Hospodinova přišla na mě. Víš, ona přijde radost Hospodinova tehdy, kdy ty děláš krok pro Pána. Amen. Amen. Víš, protože já řeknu takhle, Ježíš Kristus je ten, který ti dal milost. Ale on nepřijde, nezvedne ti nohu, ale bude chodit za tebe. On to nebude dělat. On už dávno dokonal všechno na kříži. Už je všechno dokonáno. Amen. On nebude chodit za teba, pojď, já ti zvednu nohu, no pojď, já ti pomůžu. On to nebude dělat. Ty to dělej. Buď věrný v tom, do čeho tě Pán postavil. Váž si toho, kde seš. Protože znova dám svědectví. Dneska jsem byl v práci a byl jsem tam s takovýma klukama, který dělali úplně to, co jsem dělal já ve světě. A já děkuju Bohu za to, že je ve mně. Protože kdyby se neměl Pána, možná bych tam seděl s nima. A opravdu, já jsem to teď říkal manželce, jsme jeli, kde by jsem byl bez Pána? Polož si tu otázku, kde by si byl bez Pána? Co by si dělal, kde by si byl? Polož si ve svém duchu, ve svém srdci. Polož si, kde by si byl bez Pána. Jsi mu vděčný? Celým srdcem, celým svým životem? Jsi mu odezdaný vším, co máš? Amen. Haleluja. Protože, víš, já ti řeknu, ta přirozenost a to, že můžeš spadnout, se může stát kdykoliv. Když nebudeš vděčný Ježíši Kristu. Musíš si vážit ty milosti, která ti byla dána. Amen? Musíš si toho vážit. Haleluja. Pojďme. Přelistujme si na 1. Královskou 11:38. Haleluja. Já už to nějak zvolím, to nějak nevím. Je to ve Starém zákoně 1. Královská 11:38. A já budu číst, protože nemám moc času a haleluja. Budeš-li poslušný ve všem, co ti přikážu, a budeš-li chodit po mých cestách a řídit se tím, co je správně, v mých očích, a dodržovat má nařízení a má přikázání, jak to činil můj služebník David, budu s tebou a vybudu trvalý dům, jako jsem vybudoval Davidovi a dám ti Izraele. Pokořím ti Davidovo potomstvo, ale ne pro všechny dny. Haleluja. Slava Pánu. Požehnané slovo lidi. Znova ti to zopakuji. Haleluja. Budeš-li poslušný ve všem, co ti přikážu, a budeš-li chodit po mých cestách. Haleluja. Pán chce, aby si byl poslušný. Amen. Poslušný Kristu. Ne poslušný tomuto světu. Musím jít do práce, musím tam být. A co když máš být právě tam, kde chce Pán? Jsi schopný říct práci, hej, já sloužím Kristu. A tam teď nemůžu být. Nezlobte se na mě. Víš, práce je mnoho, ale Kristus je jenom jeden. Amen. A víš, záleží jenom na svobodě. Víš, kde vyjde pravda najevo, možná přijde i Boží milost. Naraz ten šéf ti řekne, haleluja, ty žena, běž. Řekni mi o Ježíši, kdo to je ten tvůj Ježíš. Naraz mu začne sloužit a on přijme Pán. Amen. Víš, naše přirozenost nás stáhne od toho, aby vlastně jsme se báli lidí, ale nebáli jsme se od Boha. Někdy se bojíme víc lidí, než Krista. Amen? Bojíš se víc lidí?
Haleluja, buď poslušný. Choď po cestách, které ti Pán připravil. Amen. Haleluja. Choď po mých cestách a říct se tím, co je správné v mých očích. Chceš být dobrý v očích Kristovu. Tak se podle toho chovej. Amen. Jednoduchý, co ti mám víc říct? Můžeme tady říkat všechno nádherné, můžeme ti ukazovat a všechno. Není to, nepomůže ti to tak, aby jsi byl dobrý a krásný v očích Kristovu. Aby on si tě zamiloval, miluješ Pána? Já ho miluju z celého srdce. Děkuji, že je v mém životě. Víš, ať se děje cokoliv. Jestli mám, nebo nemám. Jestli chodím do práce, nebo nechodím do práce. Nebo se děje tamto, nebo tohle. Děkuji Bohu za to, že je se mnou. On se mě nikdy nezřekne, ani tebe. Nikdy. Nikdy se tě nezřekne. Haleluja. Amen. Proto měj v něm oporu. Amen. Obracej se na něj. Ze vším, co máš. Amen. Haleluja. Haleluja. A dodržuj má nařízení a má přikázání. Dodržuj. Měli bychom dodržovat to, co Pán od nás chce. Amen. A víš, já věřím na tomto místě, a věřím, že tady rostou služebníci, a to znova opakuju. Rostou služebníci, ale je čas, aby si už začal sloužit. Amen. Víš, vidíš ty venku lidi? Vidíš venku ty lidi? Oni tě potřebují. Kde seš? Já to musím znova zopakovat a už to ukončím. Kde jsi, bratře, sestro, když tě Bůh potřebuje proto, aby si přinesl lidem dobrou zprávu, že Ježíš Kristus je živý? Kde jsi? Děláš toto? Konáš to pro Krista? Je dobré, aby to začít dělat. Amen. Amen. Všichni na tomto místě musíme začít dělat to, co Pán chce. Chodit po jeho cestách, sloužit Kristu. Amen. Víš proč? Protože on si tě vyvolil jako svoji nádobu, kterou chce požehnat, obdarovat a vyslat. Amen. Nezakládej život na majetkách a na práci a na bydlišti, protože víš, že máš bydliště u nich ne. Pán ti žije. Amen. Sláva Pánu, Pán je dobrý, amen. Já nemusím ani dlouho listovat, protože on to zrovna otevřel, tu knihu, kterou jsem měl připravenou. Pojďme do Jana, 4. kapitola. Sláva Bohu, Bůh je dobrý, amen. Pánu za jednotu. Amen. Ale tak chci navázat na toto téma, protože to je jedno téma, které vlastně já mám na srdci dneska sloužit. Sláva Bohu, já chci podat trošku nazvu to jinak. Bratr Roman sloužil o zkouškách, sloužil o pravdě, o poslušnosti. Kolik z vás víte, co je zkouška? Víte, co je zkouška? Víte, lidé, kteří si prošli nějakou zkouškou, tak vědí, co to jsou zkoušky. Poslouchej, ale teď řeknu, kdo ví, co je zkouška? To je ten, který prošel zkouškou, spadl a vstal a šel dál. Amen. To je ten. Ten ví, co je zkouška. Ale ten, který, na kterého přišla zkouška, ten člověk spadl a už nešel dál, ten ani neví, o co tady mluví, o co tady jde dneska. Amen, ale my víme, co jsou zkoušky, my víme, co je pro následování, my víme, když to doma není fajn, my víme, když půjde do ledničky a má tam jenom maslo. Víme, co to je, ale víte, co taky Bible říká? Taky musíme vědět tuto věc, že v tom všem slavně vítězíme moci toho, který si nás povolal. V tom všem my slavně vítězíme moci toho, který si nás povolal. A mnohokrát bychom řekli, a je toto Boží vůle, aby si šel do ledničky a bylo tam jenom maslo? Víš, Boží vůle, ti řeknu jednu věc, Boží vůle to není, aby si tam měl jenom maslo. Boží vůle je, aby si žil život a to život v hojnosti. Ale bratr Roman řekl takovou věc a vynechal jednu věc. Může snad za to Bůh, že si nečistíme zuby? No. On to vynechal. No, jasný. Já jsem myslel, že toto řekne. Ne, Bůh za to nemůže, že si nečistíme zuby, potom máme různé kázy a musíme k doktoru. Ne, Bůh za to nemůže.
A víte, my to tež, když takové lidi potom se postaví a ze svojí píchou a řeknou, kde je tvůj Bůh? Kde je tvůj Bůh? Víte, to ty lidi, oni potřebují činit velké pokání. Oni potřebují velké pokání, jednou budou stát před Pánem. Poslouchej. Takže slyšeli jsme dneska zkoušky, poslušnost. Co to je poslušnost? Víte, poslušnost se projevuje tak, že mnohokrát se to ukáže tehdy, kdy se ti to nechce udělat a přesto to uděláš. Víš, poslušnost někdy není to, že rád děláš ty věci a proto to uděláš, protože ti to někdo řekl. To není poslušnost, to je jenom naplnění tvoje duše, kdy ty si libuješ v těch věcech a říkáš, jo, přímo, tak to mám rád, tak do toho jdu. Ale co když potom budeš požádaný o něco, co nerad děláš? Co když potom, nebo takhle, co když ani tě vůbec nepožádám a řeknu, seď tam, kde sedíš? Protože to je taky poslušnost. Být na tom místě, kde sedíš. Mnohokrát lidé říkají, víš, pastore, já bych tak rád sloužil, ale ty si mi ještě nepustil. Tak teď ti něco řeknu. Už jenom to, že tě vidím tam každý týden, kde sedíš, je pro mě veliká radost. Protože když přijdu do sboru a podívám se, ten chybí. Víte, já to možná neukazuju, ale v mém srdci se odehrávají různé věci. Říkám, co se děje, Pane? V myšlenkách, Pane, děje se s ním něco? Děje se s ním něco? Ale už to, že tě vidím, to je ta poslušnost, že ty přijdeš a že nejsi jenom poslušný my, ale že ty jsi poslušný na Boží volání a ty přijdeš do sboru, řekneš, Pane, dneska jsem tady pro tebe. To je můj čas s tebou, Pane. Chci být s tebou. Amen. Poslušnost, že děláš věci, které se ti nechce dělat, nebo které ani nemáš rád a ty přesto to děláš. Kvůli Pánu. To je poslušnost. A další věc, pravda. Pravda. Poslouchej, mnoho lidí mají problém s pravdou. I ty nejvíc postavení mají problém s pravdou. Pilát se zeptal Ježíše, co je pravda? A Ježíš řekl, já jsem se narodil kvůli pravdě. Pravda. Pravda je to, že pokud nemáš Ježíše, nemá to cenu. Ale pokud máš Ježíše, je tady naděj. Je tady veliká naděj. Procházíš zkouškou dneska, je tady naděj. Kdyby si neměl Ježíše, naděj by nebyla. Ale pokud máš tady nějakou zkoušku a čím procházíš a máš Pana Ježíše ve svém životě, tehdy máš naději. A ty můžeš vyjít v pravý čas, v pravou hodinu. V pravou hodinu Ježíš tobě promluví a řekne, můj synu, moje dcero, já jsem s tebou. Poslouchej, když Ježíš řekne, já jsem s tebou, už ti je úplně jedno, jestli jsi ve zkoušce nebo ne. Bo ty víš, že tvůj Pán je s tebou. A ty říkáš, tak teď, když vím, že můj Pán je se mnou, už mi je jedno, jestli prochází zkouškou. No toto je důležité, že on je se mnou. Já jsem slyšel jeho hlas a dneska vím, že on je se mnou. A to, že on je se mnou, je víc než zkouška. To je víc. A poslouchejte, to je příběh samarské ženy. To nejdůležitější, co dnes, když jsem to četl, tak jsem viděl lidi Ježíše Krista, poslouchej. Když se podíváme do 27. verše, pojď se tam podívat. Takže 4:27. Poslouchej. A moje téma je, v čem hledáš blaho? Co je tvoje blaho? Co je tvoje požehnání? V čem dneska máš ty radost? Poslouchej, 27. verš. V tom přišli jeho učedníci a divili se, že rozmlouvá s ženou. Nikdo však neřekl, na se ptáš, nebo proč s ním mluvíš. Žena tam nechala svůj čbán, odešla do města a řekla lidem, pojďte se podívat na člověka, který mi řekl všecko, co jsem dělala. Není to snad Mesiáš?
vyšli tedy z města a šli k němu. Poslouchejte to. Mezitím ho prosili jeho učedníci, mistře, pojedz něco. On jim řekl, já mám k nasycení pokrm, který vy neznáte. Učeníci mezi sebou říkali, přinesl mu snad někdo něco k jídlu? Ježíš jim řekl, můj pokrm jest, abych činil vůli toho, který mě poslal a dokonal jeho dílo. V čem je tvoje blaho? Bratře a sestro, v čem je tvoje blaho dneska? Co je tvoje blaho dneska? Poslouchej, učeníci, 12 učeníků. Není tam napsáno, jestli to bylo 12, ale máme za to, že 12. Ale my víme, že bylo mnoho učeníků, kteří nasledovali Ježíše, je tak? Teď si představ, Ježíš unavený, usedne u studny a všichni jdou do města kupovat si jídlo. Všichni si jdou kupovat salát, rohlíky, salám a tyto věci. Všichni utíkají pro ten tělesný pokrm. Všichni utíkají do města pro tělesný pokrm, ale Ježíš u studny. A Ježíš vidí potřebu a říká, toto je větší potřeba. Učeníci přicházejí a říkají, pane, pojď se najíst! Pojď se najíst! A pán říká, víte, já mám něco, co vy neznáte. Já mám něco, co vy neznáte. Možná my bychom řekli, pane, vždyť máme tam jenom máslo. A pán říká, já mám něco, co je víc než máslo. Já mám olej pomazaný. Olej! Já mám olej pomazaný. Poslouchej, rozumíte mi dneska? V čem je tvoje blaho? Procházíš zkouškou dneska? Ježíš říká, já mám něco, co vy neznáte. On říká, já jsem nasycený z toho, abych činil vůli mého Otce a dokonal dílo, o kterém mě on požádal. Jaké dílo dneska činíš ty a já? Víš, mnohokrát, když jsem se podíval na svůj život, podíval jsem se na domácnost a když se zaměříš mnohokrát víc na tu domácnost a zaměříš se víc na jídlo a na věci tohoto světa, okamžitě ztrácíš ten vhled na to Boží dílo. A už nevidíš Boží dílo, už vidíš tohoto světa. Ale Ježíš říká, víš, když on tam říká, já mám něco, co vy neznáte. No poslouchej, kdyby jsem ti dneska řekl, nebo tak se zeptám, znáte spoustu věcí, je tak, tohoto světa, těch materiálních věcí, je tak? A kdyby jsem ti dneska řekl, mám něco, co tento svět nezná, co by si dělal? Co by v tobě povstalo? V srdci, zvědavost. Co to on mluví? O čem to on tady mluví? O čem on to tady mluví? Tolik věcí jsem poznal v tomto světě. Ale Ježíš říká, já vám to neznáte. Ale když to poznáte, tak budete vědět, o co tady jde. A on tady naplnil duchy nebeského Otce, on jí sloužil. On jí sloužil, víte něco vám řeknu. Byl čas lidí, kdy jsem řeknu vám něco o pustu. Víte, když se člověk postí, tam člověk prožívá různé věci. Tělo reaguje, tělo řve, já mám hlad. Tělo řve a teď projdeš kolem nějakého domu a naraz cítíš, vždycky někdo dělá. Projdeš chodbou a někdo dělá halušky. Projdeš dál a někdo peče zrovna. A víš, tvůj žaludek je zrovna takhle jak kdyby se naraz všechno uvolňuje, to špatné a naraz máš úplně čich a ty cítíš všechno kolem sebe. A naraz máš takový hlad, že by si nejraději snědl úplně všechno. A poslouchej, potom se stane ta věc, že v tom hladu začneš sloužit lidem. Ty sloužíš lidem.
Sloužíš. A poslouchej, co se děje. Pomazání přichází na tvůj život. Pomazání přichází. A když přijde pomazání na tvůj život, naraz se stane ta věc, že vydržíš ještě další týden se postit. Protože pomazání přišlo. Víte, ve čtvrtek, když jsme měli evangelizaci, tak my jsme, já nevím, asi ve středu my jsme něco jsme vařili, ale vím, že tam byla tatárka. A já jsem si jednu tatárku a ve čtvrtek mě nějak divně prostě píchalo mě břichu a tyto věci. A já jsem věděl, že je evangelizace a říkám, teď je evangelizace a teď to. A my jsme jeli a říkám, nenechám se zastavit, jdu na evangelizaci, tak jsem šel na evangelizaci. A poslouchejte, ale různé ty stavy, říkám, co to je? Ale víte, když přišlo pomazání, taky silné pomazání přišlo. Víte, tam byl člověk, který začal řvát do žrali a nadával a i rasově nadával a různé tyto věci. A když jsem viděl, že toto se děje, říkám, ďábel se zastavit Boží dílo. A já jsem vzal mikrofon a začal jsem řvát. A víte, naraz pomazání přišlo. Pomazání silné přišlo na mě lidi. A když jsem odcházel, manželka říká, co bylo? Říká, já jsem uzdravený. Lidi uzdravený. Pomazání, když přijde na tvůj život, naraz všechno špatné. Je pryč. Každý nedostatek je pryč. Protože v tom všem lidi, ten dostatek lidí je v něm. A on říká, já mám něco, co vy neznáte. A to něco je, abych činil vůli mého Otce. A poslouchejte lidi, kteří by řekli, a co to je? Ještě pořád nechápu. Tak je tu napsáno, poslouchej 35. verš. Neříkáte snad ještě 4 měsíce a budou žně? Hle, pravím vám, pozvedněte zraky a pohleďte na pole. Již je zbělalé ke žní. Již přijímá odměnu ten, kdo žne a shromažďuje úrodu k věčnému životu, aby se společně radoval rozsevač i žnec. Takže poslouchej, co je tady napsáno. On říká, oni nevěděli pořád, co jde, on říká, pohledněte zraky a podívejte se kolem vás. Vidíte, toto je žen? Vidíte ty lidi? Běžte a kažte. Poslouchej, jinými slovy, hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost a všechno ostatní vám bude přidáno. On říká, poslouchej, tuto věc říká. Již přijímá odměnu ten, kdo shromažďuje. Víš o tom, že Bůh tě odmění za to, že činíš jeho vůli? Víte o tom, že Bůh vás odmění? Víte o tom, že každá duše tohoto světa je pro Boha velmi vzácná a cenná? A když ty jsi na Božích žní, když ty příklad rozseváš letáčky, když ty příklad za někoho se modlíš, když ty příklad přinášíš do Božích strádů, Boží lidi, myslíš, že Bůh to nevidí? A Bůh říká, hej, já ti dám odměnu. Já se o tebe postarám, protože tato duše je pro mě velice vzácná cena. Víte, Bible se píše, že dělník je hoden své mzdy. Že dělník je hoden své mzdy. Myslíte, že Bůh se nepostará? Myslíte, že nevidí? To jsou jenom tvoje a moje myšlenky někdy, my myslíme a jak na to budeme. Že to nemůžeš vidět. Tak proč si děláš starosti? Neví to snad Bůh, co bude za týden? Neví to snad Bůh, ty dělej to, co máš. Buď poslušný, žij v pravdě. A Bůh bude dělat svoje věci. Pojďme se podívat do žalmu. Žalm 37. To je silný žalm, lidi. To je silný žalm. Jsi připravený? Chceš přijmout? Je tady někdo, kdo prochází zkouškou? Je tady někdo, kdo má dneska jenom maslo? Možná, že se smějeme, že ale mnozí takhle jsme někdy. Že někdy to tak fakt je. A někdy, když tam není maslo, tak tam je třeba možná prázdná smínka od okurek. Víte, co se mi nejvíc líbí? Že v Božím království si nemusíš ani ty hrát, ani já. Amen? Že žijeme skutečně tak, jak žijeme. Nemusíme se... Můžeme být na té rovině, do které nás Bůh postavil.
Nemusíme říkat a potom jít domů a nemít chleba. Nemusíme venku ze sebe něco dělat a jít domů a nemít chleba. Toto píše Bible. Amen. Bible říká, ať se tvoje srdce nevypíná vysoko. Amen. Pojďme se podívat do toho žálmu 37. Připravení? Poslouchej, co teď budu číst. 37:1. Nevzrušuj se kvůli zlovolníkům, nezáviď těm, kdo jednají podle. Bible říká, proč tady přemýšlíš, proč se tady rozčiluješ kvůli zlovolníkům, kvůli lidem ze světa.